Přátelé, svou úžasnou hru na klavír nám představila brzo a bezesporu klavírní virtuózka Nora Lubadová. Noro, ahoj a děkujeme. Ahoj. Co to bylo za píseň? Co to bylo za skladbu? To byla maďarská etída od Edvarda McDowalla. Noro, podařilo se ti stát se absolutní vítězkou mezinárodní soutěže pro Bohemia ve svých 8 letech. A to i přesto, že tahle soutěž je určená hráčům až od 17 let. Jak těžké bylo soupeřit proti o tolik starším umělcům? No vlastně já jsem vůbec nečekala, že budu absolutní vítězka a spíš jsem se soustředila na tu svoji kategorii a vlastně když už jsem byla doma, tak až tam jsme to zjistili, že jsem absolutní vítězka a vůbec jsme to nečekali. Mm-hmm. Jsou nějaké moderní písničky zvládneš taky nebo jenom je to pořád ta klasika? No, moderní písničky bych zvládla, my hrajeme jakoby ve škole, někdy je doprovázím, ale mám radši určitě tu klasiku, takže moc moderní nehraju. No my ti budeme držet palce v dalších soutěžích a nejinak tomu bude také v rámci letošního Zlatého oříšku. Děkujeme moc krát a my už se za malou